Nejmladší host DVTV. Rozhovor s desetiletým klukem Dominikem Petrem, který od šesti let cestuje sám a od odmala si vydělává, byl jedním z mých nejsilnějších rozhovorů roku 2022. Ale taky jsem z něj měla pěkný vítr. Protože s dětmi jeden nikdy neví. Protože děti dovedou, a to nejen v rozhovorech, pořádně zavařit. Třeba jednoslovnými odpověďmi. Takže mi hned na začátku začalo být dost horko. Dominiko, i tady se mnou ve studiu seš tedy sám. Když jsme o tom mluvili s tátou, tak on říkal, že sem s tebou nepůjde, že je to prostě tvůj rozhovor. Tobě to takhle vyhovuje? Seš s tím v pohodě? A, ano, vyhovuje mi to sem. Jsem rád, když můžu takhle sám cestovat. Uh -huh. A nechtěl bys, aby tady ve studiu třeba byl táta nebo máma? Nepotřebuju to. Nepotřebuješ, jako, že se v tom cítíš prostě hezky a dobře i tak? Ano. Moje obavy se naštěstí brzy ukázaly jako zbytečné a rozplynuly se. Desetiletý Dominik byl v odpovědích strukturovanější než mnozí dospělí hosté. Takže jsem nakonec měla více práce spíš se sebou. Abych byla po celou dobu přirozená, nemluvila na něj se spravodajskou dikcí, jak jsem zvyklá, a taky, abych se příliš nedojala. Protože když mluvíte s desetiletým dítětem, které za vámi do studia přijalo samo až z jeseníku, tak to zkrátka dojemné je. A taky jsem samozřejmě měla jisté obavy, které jsem tentokrát až tak úplně profesionálně skrýt nedokázala. No a máš nějaké záchytné body v podobě třeba známých lidí? Třeba teď skončíme tady poměrně pozdě a tebe by čekala cesta zpátky do Jeseníku. Předpokládám, a že večer nepojedeš? Nepojedu, pojedu, pojedu ke Strejdovi a u toho budu přespávat. Tady v Praze? A tady v Praze, ano. Nejlepší byly Dominikovi historky z cest. A já teda mám vlastně jednu takovou, že historku, že když jsem jel poprvé nebo podruhé sám do Prahy, podle mě poprvé, jsem byla ještě v první třídě nebo v druhé a jsem trávil ze školy, že vlastně já bydlím v takovém městě jménem Jeseník a, a já si, Já ho dobře znám, tam jsou blázně. Ano a já jsem jel ze školy, která je ve Vápené, což je taková vesnice blízko blízkou mhm. Jeseníku a... A prostě všechny děti, jakože buď prostě tím vlakem, jeli prostě jakože na Javorník nebo prostě na Jeseník. A já, když jsem prostě pan, panu průvodčímu tam ukázal, že prostě jakože jízdenku jde na 8. Praha hlavní nádraží, tak on, a kam to prostě tě jedeš? A pak, a pak ještě volal rodičům, že jestli mi náhodou neutíkám z domova. Třeba na, na Kypru, když jsme byli na Kypru, tak tam, tak tam už je to trošku větší město, vlastně jsme byli v trošku větším městě a tam jsem jel sám do obchodáků. A zůstal jsem tam trošku dál než obvykle, já jsem tam chlídal, je, jezdil docela často, mm -hmm. ale teďka jsem tam zůstal docela díl než obvykle, protože jsem měl víc času. A tam, a tam prostě jako, že pán, který tam hlídal, za mnou přišel, že prostě, že jak se jmenuje, jestli jsem tu sám a nevím co, a jsem prostě řekl, ano, jsem tu sám a zavolal na mě policii. Já jsem to nevěděl, já jsem jenom viděl, že něco hlásí do vysílačka, to třeba bylo 15 minut předtím, než jsem chtěl odjet. Mm -hmm. A on prostě zavolal to. A já jsem to nevěděl, tak já jsem pokračoval v tom a pak tam přišli a vzali mě a prostě tři dny na stanici, Byl jsem na výslechu, na všem. Drželi tě tři dny na stanici? Jako ne jako tak, ale prostě, že jako, že do Spíš noci. se zajímali? Jako, že je, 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 prostě to bylo večer, tak jako mm -hmm. celý večer do noci, pak druhý den, den a ráno tam šel taťka, pak já po škole na mm -hmm. výslech. A jako na výslech, že se tě ptali jak to funguje, jak, jakým způsobem cestuješ, proč to děláš a no, tak? Že prostě jako, že, že jak to bylo, jestli mě jakože doma něco neto, mm -hmm, nebo nějak tak. Hrozí. A, no a, no a nakonec mě teda pochvál, že jsem šikovný kluk, ale že tady teda jakože nikoho ještě takového v tom městě neviděli. Dominik měl přijet na rozhovor už v únoru, bohužel přesně v den, kdy Rusko zaútočilo na Ukrajinu. Tak jsme museli jeho účast ve studiu zrušit, vím, že Dominik byl hodně smutný. Pak pár měsíců nemohl on a hodně mi záleželo na tom, aby v létě rozhovor vyšel dobře. A povedlo se. Jen na Facebooku měl 000 zhlédnutí. To se Dominikovi určitě líbilo, protože on má skutečně podnikavého ducha a velký smysl pro biznis. No a jak to tedy teď funguje? Ohlásí se ti opravdu jako klienti, kteří chtějí, aby si něco opravil? No občas jo, takže jako když někdo prostě něco potřebuje, takže prostě jako, že půjde na dominikpetr.cz, takhle každým že říkám, <těk> že jako já často chodím do kaváren, že prostě a do prostě kadeřnictví a takový, tam jim dávám vizitky, říkám všechno najdete na dominikpetr.cz, říkejte klientům. A pak se mi jako už pár ozvalo, ale, ale jako většinou to bylo jako, že něco, že oprava elektrokoloběžek, což já vůbec nedělám. Mm -hmm. No, prostě jako, že já spíš dělám ze softwarem a často chtěli něco, že výměna displejů a takový. Na, no a aj. co teda všechno jsi schopen opravit? Cokoliv, co se týká software, například zrychlit počítač, přeinstalovat, nainstalovat, nastavit a s počítačem, s mobilama i s televizema, a to umím tyhle, tyhle stejné věci a prostě všechno, co se týká jakože, softwaru. No a jak jsi tohle naučil? Tak jsem se jakože učil v předtím, jsem si to hledal Google, na YouTube, nevím kde všude, ale pak, když jsem si koupil ten svůj vlastní Nokia, tak pak už jsem se tam všechno zkoušel, učil jsem se, učil jsem se víc, četl jsem prostě někde na internetu různé typy, zkoušel jsem, jestli fungují. Dokonce jakože i mám strejdu, str který tady v Praze, který toho ještě trošku víc vyjaučí mě. A hm, taky jsem třeba byl hm, už ve tří firmách, jakože, že na praxi s těma počítačima tam mě vždycky něco naučili. S dětmi také není snadné dělat rozhovory s ohledem na jejich fantazii. Mnoho věcí vidí a cítí zkrátka jinak, a tak s nimi po většinu času jdete po tenkém ledě. Ale ani v tomto ohledu jsem si nemusela dělat starosti. Jsem kdysi ještě prodávala noviny, že? Já jsem prodávala na, noviny, potom nanuky a až potom když už jsem třeba byl dobrý v těch počítačích, tak jsem si jako, i to začal si to, co dělám zdarma, i ty opravy počítačů vlastně. A ty noviny, jako tam už na mě prostě různý, nevím, pubertáci a někdo prostě jako, volal policii, že a to, a vlastně, a vlastně s policií jsme to vždycky vyřešili, protože to taťka a jsme to i s, právní, s právníkama a prý, proti tomu není žádný zákon, že pokud si nevydělávám do 30 tisíc za rok, takže nemusím mít jakože nic, že můžu. Mm -hmm. Že můžeš jako dítě vlastně si prostě přivydělávat. Ano. A taky je pravda, že moc dětských partiáků v biznesu tedy zatím nemá. Oni jsou většina lidí, nebo těch děti jako mojich myslí, že jakože začínají podnikat, že jakože, že to bude lehký, prostě jenom prodám, ale pak třeba říkají, že jim to nikdo nekupuje, že jim je venku, venku zima, že je nebaví tam stát, že chcou dělat něco jiného a nevím, a nevím co a prostě jako pak už je to tak nebaví a nechtěl to dělat. Dominik se v pořádku vrátil domů a určitě už má spoustu nových plánů, stejně jako DVTV. Líbil se vám náš rozhovor s nejmladším hostem? Budeme rádi, když nás podpoříte. Podporuju dvtv.cz